Oh, Flow! Oh, dal jsem kill! Dal jsem kill na 1000 trofů! Než se do videa pustíme, tak byl moc rád, kdybyste na tohle video dali like a taky odběr, protože se snažíme rád 30 000 odběratelů do léta a mohli byste mi i jedním tlačítkem dost pomoct. Teď už jdeme na video. Ok guys, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem tady společně s Haem. Zdravím. Až dokoukáte tohle video, tak klidně můžete kouknout k němu na kanál, kde jsem mu teďka pomohl pushnout 48 tisíc. Samozřejmě jsem to nejvíc potahal a myslím si, že bez mě by to nezvládl. A v tomhle videu... No ale povedz, o čem je dnešní videjko. No dneska bude taková moje premiéra hraní na větších trofy, protože vy víte, že já jsem třeba před rokem dával 30k. To už je zase velká historie, ale jakoby je pravda, že třeba nad 850 možná už bych řekl, jsem nehrál nikdy, možná s někým jo, ale nepamatuju si to. Dneska to dáme ještě možná trošičku výš a poprvé budu hrát nad 1000 trofy, což když se teďka tak koukneme, Hal má tady Spike na 1029 trofy, já mám tady Crow na 514 trofy a to je vlastně jakoby o polovinu víc, takže to bude velká sranda a cíl si dáme asi jako aspoň jednou vyhrát, protože my jsme vlastně, nevím jestli chci úplně spoilovat, takže to dělat nebudu, ale jakoby měli jsme celkem problém to dát, takže jakoby jestli na těchto trofy dáme vin, tak já si myslím, že budeme spokojení. Ty vole, to bude halus na takýchto trofej, jedaj no. To znamená, že kolko budeme v minuse. To jo, ty, teďka si můžu zapamatovat, mám 25 008. A vlastně teraz možno budeme dlouho v matchmaking. Aha, to mi vůbec nedošlo, to jo, já jsem na takovéhle věci úplně zapomněl, to jo. Jsem taky nikdy nějak moc dlouho v matchmakingu nečekal, to jo. A few moments later. Oh, je tam! Let's go. A teďka se nám načte tahle hra, aby jsme skončili pátí. Tak pojďme tak safe asi, ne? Asi jo. Uvidíme jak. Jako asi rašu. Aha. Tu se všetci už spinuju, lebo to jsou vysoké trofeje asi, ne? Nevím. Showdowny jsem nikdy nehrál na takých tisíckách. Jako když o tom uvažuje, jako taky, když už jsem v té době pušoval, tak to většinou bylo všechno v 3v3, no. Nice. Ty vole. Aha. Kdybych to neřekl, no, tak jsme za půl hru čekali mi... No čo, můžeš nám prozradit, či budeš někdy dávat rank 30 například? No ale jako někdy? Uvidíme, ale asi ne. Za prvé bych to asi časově nedal, za druhé se mi nechce a za třetí bych to nedal psychicky, za čtvrté bych to nedal výkonnostně. Bych fakt jako si myslím spíš jako prohrával, no. Takže to mám hned asi 4 důvody, proč to určitě nedám. Ovarla, ale to jsou už tryhardery, vidíš, že tě vypnu. Jako to já na to úplně zvyklý nejsem, no, neříkám nic. Ty jo, a tak to druhé, páté město? Nice. Žijem. Počkej, yellow, nice. Eve yellow. A on umí ulíbat, tyjo, to je úplně nefér. No, oni vedia dodžovat tu už, aj. On ťa vypol ještě? Jo, on tam přišel, totiž druhý Mr. P ještě. Ty vole, já jsem dostal by the way dvakrát minus 11. Ježiši Kriste, aha, tak to je celkem jako hodně, no, tyjo. Když se na to dívám, to jo, no, tyjo, minus 22 profi za dvě hry, na to taky moc zvyklý nejsem. No, pojďme na to, teda jdeme na full focus a jdeme pro druhé město aspoň. Jsem myslel, že půjdu rašku, a pak mi došlo, že jsme na ranku 30 a tady asi nebude tak lehký ještě, jako když to má dělat. Kamu, jak ale věděl, že prostě vylezu teďka? To jako to je hrozný, kámo, oni normálně... Musíš vědět už, že kedy vyleze někdo a tak dále, jo. No, no! Oho, dal jsem kill! Dal jsem kill na 1000 trofů! Ani skočit jsem z těch. Tak to nebo není. Čtvrté místo, ale už se zlepšujeme. Minus 9? Už jsem pod 1000. 998, aha, ok. Už jde zhodu nám Byron. A tu všade ta je Eve, to se nedá hrať proti té Eve. Jo, no, to nejde, ty, já jsem jí teďka mohl dvakrát trefit, ale ona vyskočila, nebo co to udělala, ty. Já jsem tam mal gadgetu, že může skákat. Pojďme preč od nich, prostě. Asi jo, no, a to chcípnu teďka po cestě. Dobrý, že jo. Tam mohl odletět teďka, to by bylo parádní. Ty vole, pojďme dole asi, či? Počkej, no, nevím. Počkej. Jdeš na něho? Dobre. Ty vole, třeba 200 HP mu zbylo. Aha, tak snad z dola nikto nepojde na nás už. Aha, ty vogiš. Kámo. Ty vole, jak málo má ten Byron zase dohýlo. Ten Byron má takový štěstí tuhle hru, ty on kdyby měl o trochu. Oni mají všechny tak štěstě, viděl jsi kolko mal ta Eve v nás. Jo, on měl 50 třeba nebo kolik, ty. Nice. Tě. Aha, žijem. A to má Spike nějakou gadget, že se healuje, nebo co to je? Jo, má ten kaktus, že jo? Sice ho mám na nízkým ranku, ale podstatný je power, takže já dám tyho Griffa, kterého mám na poweru 11, můj jediný brawler. Ty vole.
No tak to dopadne. Poďme sa tu zakempiť napríklad tu. Okay. A potom tak už raz videli, no. To neviem, či už je to dobré kempenie. Poďme sa tu s nimi točiť, možno to je šanca. Tady už to normálne chápu, tady ako klidne tímovať budú asi. Tady. Už sa zabíjajú, vidíš? Už iba top 4. Už no, top 4. To ja, top 4 ideál. A zabíjajú sa, poď top 3. A? Ona nemá power. Yes! Zabili sa. Top 3! A jo, to jo, top 3. No. No, chlapci, please. Každou se zlepšujem. My jsme chudáci. Ano. Ne. No. Ne, přední místo, ale je to čím dál tím lepší. Každou hrou je to lepší, ale, nebo jak to je, počkej. Jaha. Páté, čtvrté, páté a třetí. Je to většinou, že dáme páté, pak dáme čtvrté, pak dáme páté, pak dáme třetí. Tím pádem teďka dáme páté a pak dáme druhé. A pak dáme páté a pak dáme první. Dobre, to vypočítal Alex, no takže. Přesně tak, no, matematik. Let's go. Zabijeme ju? No jasný, ty jo, no, to je tež tak opa brawler, jak chodí přes tu vodu, ty jo, na to vždycky zapomenu a on se pak tak projde po té vodě. Ty vole, boha som dlho neviděl. Poďme sa točiť s ním, lebo z dvoch strán asi nedáme potom. Točme sa s týmto. Počkej. Spike. Počkej. Ha, poď, ty jsme zabil. Go. Počkej, bych mal vypnout celý tým, ty jo. To se asi nepovedá. Ha, poď. Kao, to bylo těsný, ty jo, máme se mě vypnul. Jo, jsme ten bol, čo jsme se skamarátili s ním na začátku, on na nás neutočí. Nice. Ten Spike po mne střílí. No, sama je kamarád jenom ten bow. Do ryci! Hej, zabij ho! Zabij tam toho! Yes! Ne, počkej, ale, co? Ale, jsem se oživil! Yes! Zabil! Zraz no! Se, kámo! Čo? To mě obíváš, no! Kamarád! Dobre, mám pipího. Ty vole, no tak to ne. Kaj, slovně? Ne! Ona musí vyskočit, no, musela vyskočit, že musela to udělat. Ty vole, ona ještě zdrhla, že jo? Žiješ? Ale no, jako úplně ne, jakoby ne. Dělej jako, že nežiju, protože už to jako moc dlouho asi nebude. Dobre, žiješ. Možná nakonec, jo, to jo. Ty vole. No, mě zabije ještě, kámo. No dobre si to vydodžoval náhodou. Stále 5 týmov! No očividně jo. A už jsou 4. Aha, no, aha. Tak to no, už. Výborně na čtvrtí. Važuju strašně celou dobu nad B, já nevím proč. Tak jo, když mám ten pocit, tak jí zkusím, ale nemyslím si, že je to osní klapne. A když mám ten pocit, třeba to je osud a táhne mě to k ní, protože je to ten osudový brawler, s kterým skončíme první. Asi zdráme z peči. A tu to po nás pak půjdou všichni, takže asi pryč. Ty vole, Neptunek si děký. Oni sa točia, že chcú byť kamaráti tvoji. Nice. Třetí kill teďka mám, myslím, a jestli skončíme ešte druzí, tak to môžeme ukončiť. Okay. Zabij tam tu, let's go! Pozor! Ne, ja som zapomnel, že tam sú. Teraz sme dosť v pasti asi, by som povedal. Máme posledný kaktus. Taká malá zóna na toľko ľudí. Si sa posral, ne? Poď, hore, tam tých, ne na nás, tam toho. Poď, zabij ho! No, co je to druhý, že? Jo, nebo ne? Please. Ty bot, kámo, tak to bylo hrozný, to. Já jsem pozorem už z tejto. Aha. No, jako asi já mám být ten, kdo to nás má potahat a má přežít, tak to asi víš předem, že to je jakoby v hlavě. Ty fuck. Powerka by zadarmo. Let's go. Kámo, já jsem to trefil do zdi, ten můj, nice. Let's go. Nice. To už je pátý nebo čtvrtý kill, už ani nevím, tyjo. Už jsem tak dobrý, že jich dávám tolik, že to ani nestíhám počítat. Zase třetí, tyjo. To už někdy musí přijít prostě, někdy musí přijít to druhé místo. Oh, máme celkom dobrý spawn, podle mě. Tak to jdu dolů. Já jdem hore. Aha, tak ne, už tu jsou typci. Ale možná zabijem Broka, actually. Tady ve on vyskočil. Teďka jdu tady dolů pro ty dva, takže... Já mám jeden power ještě. Já tady mám dva asi powery, takže mám. Měli bychom být 4, pokud to všechno půjde dobře. Ten někdo ne, to nikdo nezobere. Aha. Ty vole, on to zobral. On fakt jako nečekal, on fakt si myslel jako, že se ho tam sebral, aby si pro něj pak nešel, jo, jako to ten Brok byl teda pěkně naivní, jako by že šel do toho křoví. Máme iba jeden power cup, úplně v pohoda. Let's go. Nice. Máme 7, my dominujeme, ty jo, to hra. To normálně můžeme vyhrát, když to půjde dobře, ty jo. Yes. Pojďme zkusit takto obísť jich zvládu a tak yeah. Zautočíme na nich. Tu byť s nami kamaráti, ty vole. A na středu nikdo není, oni tam musí fajtit, no. A Brok. Pojď. Ha. Nice. Poď. No jaké hroty? Ja už nestíham vnímať, čo tu sa deje. Dobre? Jeden? Netoč sa. Už si den... Let's go! To musíme vyhrať, kámo, tohle musíme vyhrať. Poď. Let's go! Ty vole, to máme asi. Ty to nepočíšleme. Dobre, nechaj. A let's go!
28 minut nám to trvalo, ale vyšlo to, tyjo, jsem normálně pyšný. V minuse, a povím ti, jsem v minuse 63 trofej. Já mám to actually smutný, protože já jsem v minusu 17 trofej. Nevadí, je tam nějaký rozdíl? Nicméně, guys, tohle by bylo všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám líbilo, protože třeba já jsem si ho celkem užil, bylo to něco, co jakoby úplně jako každý den nedělám. Dejte tady proto like, můžete tohle video sdílet. Jak už jsem říkal, Ghaovi jsme točili video, kde jsme se snažili mu pushnout 48k, měli jsme s tím trošku problémy, ale nakonec to nějak klaplo, můžete na to kouknout a dejte odběr, protože se snažíme dát 30 000 odběratelů do léta. Já se vám loučím a ahoj. A čau.